Je to Ondra Chytil, startovní číslo 200, je to upravený Metalex 1.03, nejkrytější v Formule Easter, jak jsme zmiňovali. Metalex 1.03, startovní číslo 296, Dominik Vozdecký. Druhé místo, vůz Metalex 1.03, číslo 285, Petr Tykal. A vítězem se stal opět vůz Metalex 1.03, startovní číslo 200, Ondřej Chytil. Takže všem třem jezdcům gratulujeme.